Kubo, poslední zápas před pauzou, čekají vás Vary v derby. Co od toho zápasu ty osobně očekáváš? Myslím si, že to bude urputný hokej. No. Nebude to, nevím, jestli to bude moc něco hezkého na koukání. Oba týmy potřebují body, takže bude hodně bojovnosti, hodně soubojů a doufejme, že s úspěšným koncem pro nás. No. S Varama jste se letos utkali už dvakrát. Vzpomeneš si na ty zápasy, co ti ukázali o síle Karlových Varů? Tak asi přesně to, co jsem řekl. No. Hodně fyzický hokej, mají šikovní mladý kluky, doplněný o pár zkušených hráčů, takže i golmany vlastně, golmany mají taky šikovný, takže nic jednoduchého. No. Půjde se vám do toho zápasu lépe, když teď máte v zádech 3 výhry? Tak naskočilo nám trošku nějaký sebevědomí. Výhry jsou samozřejmě super, člověk si hned nějak věří, no, takže doufáme, že se to tam zítra ukáže. Pátek. Díky a hodně štěstí. Jo, díky.